Ahoj, já vítám vás u dalšího pokračování ze série Hobo města Praslavy. A tady bez domovského putování, teďka skočíme za Martinem. Jestli už mám připravený rituál. Já jsem jinak nakoupil kuřata, lékárničky, trochu jsem požebral a jsme připraveni na večerní rituály, aby jsme získali ty kosti, které taky potřebujeme k tomu, aby jsme splnili tenhle úkol. Teda žezlo tam. Nepotřebujeme kosmické nebo satanistické úlomky, takže jedno s druhým. Prostě potřebujeme hodně životů a hodně kuřat. Já tady zkusím, nebudu to zkoušet, vykrást, tak pojďme za Martym. Už máme tmu jak v řiti. Čus. Jsem zde ohledně chytaného rituálu připravený. Nyní scházíme poslední bytost, teda to je lidská obětina. Tady to nás oba posílí nad lidskou sílu, pokud máme podržet tento dar z podsvětí. Lidská obětina nezbytná. Ano, dobrá, pomohu obstarat obětinu. Teďka nevím, jestli do té obětiny nebo ne. Ale hele, je to hra, zkusit se to má, pojďme. Že nesklamu, jdi do ulic a přesvědčí jiného člověka, aby přišel k našemu ukrytu. Bytek zařídím, ale myslím, jak říkáš. Takže nebudeme muset aspoň vraždit, což je důležité. A začíná opětovánice. To mám opravdu, opravdu radost. Hele. Pane, našel jsem nedaleko kanále za sekundeštění, nevíte, jak se ho pomožte? Díky. Na skle. Tak. Kamaráde. Já myslím, že to máš za pár. Schválně se tam půjde. Já myslím, že ne, ale tady aspoň požebráme. Díky slečno, díky. Hej kamašo, a ty máš jít tady. To bys se tady domluvil kšeft. Schválně, jo. Třeba to vezme. Dobře, jsi to udělal, oběť byla pro... bezproblémová. Ty jsi provedl rituál, ano, vše bylo připravené, rituál proběhlo se. Jestli jsi byl přítomen, musel jsem to udělat hned, oběť musí být čerstvá. Náš pán nás prodatel, ten tinkturu, půlka je pro tebe. Vypít, dáme vypít, maximálně se stechnem, že jo. Tvé parametry útoku obrany trvale posílený o 5, to ale není vše, co se změnilo. Něco v tobě, něco nového, hlásí se o slovo. A je to mistře? Budu si pospomínat, budu na tebe dělit a dávat ti sílu. Senzace, doufám, že nebudu litovat. A je, máš satanovi. Sídle satana, jasně. To je to svatý, nikdykoliv ten. Ano, mistře, Marty, díky. Jak si získám tvůj respekt? Dobře, uč mě. Gotická rouba. Tinktura. CRISPR. Takže teďka už by ti to tady mohl vyčorovat, ne? Když jsme kámoši, ne? Tak ne. Získali jsme teda něco, nějakou tu. Ale obrana, hele, obrana 76, útok. Jsme na tom dobře. Jsme na tom dobře, tady má nějaký drán na prodej. No a my teďka honem, honem spěcháme dělat rituály, jsme se tady zakecali. Naším satanistickým šefem, šefiku. To tady proběhnem. Času málo. Doufám, že by jsme mohli i
trošku oschnout, když budem dělat ďáblovi pokusy. Dobrý. Jej potřeboval. Ještě jednu jízdenku pro Máš, jsem se díval. Ne. A nikdo zatím, koho jsem chtěl okrázit, neměl. Ty vole, los. No, ještě tam mám nějaké knížky nakradeny. Takže na to bychom se taky mohli podívat. Nech mě. Neštra. Ty vole, to bude natěsno. Já totiž ještě se chci teda osušit, protože ta nás určitě ten satan neosuší. 4 výherní losy, 2. No, 2 výherní, 4 nevýherní. A máme tady ty knížky. Kšeftování. Konverzace. No, mohlo to být lepší. Honem, vyškrtejme 2 až 2 losy. Okradli nás. Já jsem to věděl, že ti trafikanti nás okrádají. Tak, jdeme na to. Kuře. A co nám to dá? Potraviny, slevany, alkohol. Paráda. To jsem vždycky chtěl. Chcíplý pták. No. Krysa a lubina, nám to míň vitality, mám pocit. Krysa a půjdeme do zbídačení. Ještě jednou, pak se vylečíme a budeme to celé opakovat. Tak, epické hrambudí, paráda. Doufám, že aspoň u Martyho nám se zvedá pověst. Když kvůli satanovi tady chcipnu. No. Takže dáme lékarničku. Dáme si tady. To vypadá dobře. A jdeme pokračovat. Hele, mám kuře. Satane, mám kuře. Tak doufám, že mi dáš za to úlomky. Plagmetalová bunda, paráda. Kdybys mi dal aspoň motorkářské brýle, když už. Temné pivo. Kočka. Hej, tak takovou se k těm úlomkům nedopracujeme ani v další sezóně. Tak, jsme zbídačení, chcípli pták. Já se na to vyseru. Protože to je hrozný tohle. Ještě je varianta prostě, že přeskočím několik dní a budu dělat jen rituály, protože to podle mě je velice nezáživné. Ale udělat to prostě musím. Tak, no, musíme pokračovat. Kolik máme těch úlomků? 2. Hlavně, že mám black metalovou bundu. Teda mi je k ničemu. Protože máme druhou black metalovou na sobě. Ty aspoň 2 úlomky, jedí máme 4, ty jo, máme jich mě 10, to tady bude na 14 dní. No, trošičku si zavyhrožujem a máme úlomek. Pak tady mám ještě za dnešek, mám připraveno. Teda, že bychom zkusili tu jízdenku někde ukrást pro Mášu, ať si zvedeme trošičku tam reputaci u Tondy. Máme tam ukrást rádio. No a našetřit samozřejmě věci, teda plachy na ty metalové věci poslední, což je brýle a bunda, myslím. Potraviny deluxe. Ještě jeden úlomek, aspoň než cipnu. Black metalové boty, tu už máme. Tak se stavíme s tím u Rejska, budeme něco prodávat. Já jí potřeboval i ten hrnec. Aby jsme mohli konečně
60, tak tomu si dáme teda nějaký žvanec, co nám to plní. 58 opět. Unava nám padá, ale na to teď prdíme. My potřebujeme se věnovat tady k grilování kuřat. Jak tak jinak, že jo? Los pětkrát, no, ty vole, jasu. Bych mohl si založit trafiku s takovou lahváče, stírací losy. Plague, no, to říkám, zakládáme trafiku. Udělám survival trafikanta. Už nejsme bezdomové, jsme trafikant s takovou. Úlomek, výborně, takže za tuhle noc máme dva úlomky, ještě by to chtělo jeden a byl bych naprosto spokojený. Black metalová bunda, zakládá metalový klub v trafice. A krysa. Kolik nám zbývá ještě teda? No já myslím, že bych... Já to udělám jinak, já si tady cucnu trošku lékárničky. Rychle se vyspím a pokud to stihnem, tak ještě dáme jeden rituál. Spálíme tam ty losy, ty jsou mi na nic a dáme si tady dvakrát tohle a dáme zažehnout a jdeme spinkat. Tak vyspinkaný do růžová a pojďme na rituál. Obnovilo se mi i to zdravíčko, minus 26, takže mi to něco říká, že se blíží podle mě volba další volba krále. Jde o to, jestli se staneme my a tuhle sérii nám to končí. Nebo ještě budeme pokračovat jednu sezónu. Krysa. Já bych si mohl postavit kuchyň. Konečně tady. A chtěl bych ten tu varnu. Ale nemáme hrnec. Temné pivo, na to se chci taky podívat, co to obsahuje. Prosím, pane satane, ještě jeden úlomek pro dnešek a budu spokojen. Jo, máme ho tam. Takže máme 5 úlomků. Z 10, což je teprve půlka, ale jsme na dobré cestě. A to jsem nechtěl, to jsem nechtěl, to jsem chtěl. Takže si cucnem lékárničky a jdeme na losy. Pam, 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 a než půjdem do trafiky si vybrat. No aspoň, že takhle. Nic. Nic. Takže dneska losujeme Sasku. Vacka. Když jsem tuhle hru viděl prvé, myslím u Baxtra, nebo někoho s mentem, tak ten snad vykopil všechny losy, co šly, tyjo, pak to tady jenom losoval. Říkám, že ty výhry nejsou třeba i nikde. Fakt nějaká super renta. Ne, že by se mi to hodilo, ale takhle nakonec, třeba těch 50 tisíc by udělalo fakt radost. Tak, co to temné pivo? Ne, to je lahvové pivo, tyjo, holubu a koček máme požehnaně. Máme nějaký lepky. Metalovou výbavu. Tyhle jsou stejný ty boty. Kde mám to tady? Co to umí? Je vůbec bezpečného pít? Asi ne. Tak já bych to viděl. Rychlá akce. Anaška. Prožrádlo. Vysrat se, vysprchovat se. Když jsme u toho, jak jsme na tom s jídlem. Hele, v pohodě. Morálka na 74%. Takže jak říkám, ty mi dáš prachy. Jízdenka, ne? Dám ti to pivo. Za 7 pětek, je tvoje. Já to ani zkoušet nebudu. Nebo pak si ho necháme a poslední díla se tak stiskáme, že nám bude zle ještě 14 dní. Hele, máš tu jízdenku? Nemáš, máš jenom knihu. Je potřeba jízdenku jednou krás někomu. Tak, ještě máme málo hodin. Tak to vezmeme tady do přístřešku, tam se osušíme aspoň.
Co chcete? Třeba tady ještě na někoho narazíme. Drobáček navíc, 32. Hele, tohle je dvojnásobný zisk, to mě baví. Minus asi 4, no, začíná to být lepší, paráda. Koho teda ještě máme přemluvit? Hele, na Zachym pracujeme, na Brunovi nevím jak, Mojzer s tím teďka děláme a bezprizorní to bychom museli je přesvědčit, jak bude před volbou krále. Úkoly máme jasný, Čerka Biznis, dostal si tip, můžeme udělat temné to. Normální rodinka, nemáme prostě svícen a asi to ani nesplním, nevím jak na plechovky. Kabát, nic, zpátky sedle, potřebujeme bundu a brýle. Zde máme ještě jízdenku, teda autorádio a jízdenku pro Mášu a pobavení pro trestance, to máme hotovo. Takže to bychom měli dneska teoreticky všechno splnit. Já si tady dám jenom ten kovošrot. Koukneme, kde to je. A je to výborně, je to tady na Žižkově. Tak počkej, kovošrot máme vyřízen, takže si dáme rovnou zakázka autorádio. Nevím, jestli má cenu dělat dál pro Bruna nějaký... Ošklivej. Máme mačetu, pojď. Se, pojď se pobít. Pojď sem. Se, pojď. Se. Jaký mi štíp. Vane Vino mi říká, hej, dlouho jsme se neviděli. Dík s Bohem. Já si myslím, že se pobijem, ale asi nemá koule na to seka se norvát. Ano. Potřebuje, ne, mohu kuknout, co máte na prodej. Rábit se vysprchoval, jasný, to můžeme udělat. Můžeme použít pradelnu. Skočíme si na záchod. Můžu dostat z charty jídlo. Dík, dobrutka. Tak, to bychom měli tohle splněno a teďka se přesuneme. Ty vole, bagetu mi dej. Má tu, beru. Stíhám tři věci už. Jo, dík, ty jo, už jsem extra zloděj. Já ukradnu, co vidím. Na Bruna prdím, to je taky furt dokola. Co jsem to chtěl? Dobrý, nevadí, energeťák. Konverzace, ten má dost peněz. Tak, aspoň, ty vole, tři losy. Teď mi bylo dost peněz, no, bohužel nevyšlo to. Ty pojď sem. A ty mi zvedni morálku. Dík. Další bod. Osušit se, přestává snížit. Tak ať ty nelítám jak šulda. Mokrej. A půjdeme vybrat ty losy, teda. Já bych se tak do těch popelnic mohl házet vždycky bordel a pak jenom, já nevím jestli by to, ale po resetu, nebo respawnu. No. Nezmizlo. Dobrý, 29. A tak jsem se teda neuslyšel, já jsem debil. Hlavně, že žebrám, že? Zahřát se nepotřebuji, já potřebuji oschnout, nejsou zbytečně nemocinkaný. Máme tady nějakou nemoc na 37%. To bych ještě neviděl jako nějakou hruzu. Nečum. Já nečumím, to čuměl jsi ty, já jsem čuměl do země, dívej, no, ty je, jak tvůj starý? Prosím, rychle. Ty vole, kuře, kuře! A karafiát. Výborně, mám věci, které jsem vůbec nepotřeboval, ale mám je. Nech mě. Uni. Tak. Pam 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 160 na losech. Není špatný. Tvůle se tady ukradla ženskou borec, tak za mnou v pohodě. No takže, teďka bychom se měli asi přesunout.
na ten bulvár. Ano. Tak, prosil bych víc. Ten policajt, ten už tu není. Pater Fater nemá pro nás stále žádný úkol, což je škoda, ale... To už hold tak chodí, my tady vykrademe to auto ještě po cestě. Tak, nešla ukrást, tak nám to dá dobrovolně ty prachy. Ty bys měl dost peněz. Já jsem si měl za tu kombuchu. To bylo těsný, ty kokos, ty vole, no na, troj, na druhou těsný. Tak, dobré, 108. Hele, 6300. Ty vole, tady je sraz policajtů v hotelu nebo co? Na pracáku? Chvilka soustředění. Šperháku mám víc než je zdrávo. Tyjo, ani jedno autorádio. Dlouho jsem narazil na autorádio. Pojď, dáme bitku. Něco od tebe chci. Já taky, prachy. Vy do prdele. Dobrá volba. Ty vole, se mě bojí. To není dobrý. Takovou z nich nestanem. Co ty? Už nic? Tak si, nějaká novinka, jak to jde? Fajn, takže tady už máme hotovo. Risku mám pro tebe. Cože? Hele, myslel jsi, že jsem neviděl, co zprovedl dětko s Verkou? Zradí reference, to je mi jedno. Pro tenkrát nechám být. Ber to, tohle jako varování. Neser se mi do lidí. Hele, nebudem si s ním kazit. Obchodovat, já ti potřebuji prodat. Bundu. Cože? Cože? Ty to nechceš? Tak na to ti seru, ty dilino. Naposledy, už to vychodit nebudu. No, takže teďka se vrátíme k tomu autu. To by mělo být tady, hele. Do třetice je bitka. Nebo myslíš, že zase zdrhne? Jednomu ztratil vtip, druhý se zesral. Dobrá. Hoši vole, já se chci ale pobít. Tak ano, tohle auto máme vykrást. Zase? Tup, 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 tup. Zase nemají, nejsme nenápadní. Výborně, takže rádio máme a máme k tomu kogňak. Takže to máme splněné bod číslo 1. Tak, a k tomu máme 119 peňažek. Dobrá, takže když se podíváme, máme splněný bod číslo 1, co jsem to měl, ty vole, tady, dobrý. Čerka business, to půjdeme dolů, normální, nic, kabá, zpátky, nic. A jedeme. Autorádio, jízdenka pro Mášu, pobájím pro trestance, takže to vezmeme přes Kovošrot. Běžte pryč. Zapomeň. Běžte pryč. Co je, dý nesmrdím. Chcete něco? Tak, dobrý, 41. Díky. Teď už to žebrání je jedna radost. Vojta šance, kdyby tam byl ještě větší bonus. Dneska jsem povýšil v žebrání a už jsem zase v jedné čtvrtině. Ale podsvíc na mě největší tma, jak se říká, tak pojďme na to. Mě by zajímalo, jestli se dá ještě tady v těch zámcích vylevlit. Já jsem tady přes hovno, zkrátku. Tak, Anatolij.
Tak jdu po králici. Dostali jsme bez piv. Dík. Mám tu nějaký autorádio, prodat. Důvěra, jasný. Je zboží. Kožená bunda, sluchátka. Trpaslík. Motorkářské kaloty, ale ty už myslím máme. Motorkářské kaloty už máme splněné, že jo? Ano. Brýle, bunda. Tyjo, kdybych věděl, to tak ještě jinde koupit. No, nevadí. Na tebe se posvítím, na tebe taky, tak ne. Dobře, takže jdeme na Kvošrod a jdeme dolů k chlapcům. Díky, šéfe. Co ty? Pojď. Já chci tvoje prachy, ale já si myslím, že tady už to asi nebude. Vyprdele, se mnou si nechci zahrávat, vypadá, že to hodně. Fajn. Ty vole. Oni zjistili, že se mnou nechce rvát? Nemám čas. Takže jsme teďka vlastně, dá se říct, safe. Oproti tady tím bazbekům. Co Standa Grznár, tady už máme, myslím, taky nakoupíno, co? Všecko. Uč mě, nic, seš. Už tě ani nepotřebuju se s tebou bavit, šmejde. Ne. Pane Kotler, mám pro vás drát za 30. Tady si dořítí Kotler. Za 30 korun se mají nepoběžím hřiště. No pojďme, hrnec. Hej, měj aspoň 3x hrnec. To by mi jako fakt, jako jo. Ohledně medvěda kabátu nic, prosba uč mě, ty už mě naučil pohodlný pelech, důvěra 8 pětek, obchodovat, máš něco, kanistr vozík, ty vole, tohle byste si mohli vzít, vozík, mám tam nějakej, vozíky mám, ztráty a nálezy, to snad ani nefungovalo, obchodovat. Nic, jdi do řiti. Tam taky nic nepotřebuju, takže to nám. No a přece zahřeme, pak si vezmeme prášky. To bude jednodušší, rychlejší. Máš něco zajímavého pro nás, kamaráde? Uč mě obchodovat. Co to je, špinavá flaška? Hej, kdyby jsme plechovky, tak bych ti zulíbal i nohy. No, kdyby se zakoupal možná. Tady počkej, Leošku. Máme hotovo. Jo, super, vaporizer. Tačková bunda, turistická lékarnička, složila tiskárna, Merkurky, seriózní kniha. Camp lampa, piko dvakrát, víš co, já si vezmu dvakrát lékarničku. A obchodovat, ty máš taky hovno. To bych mohl přeprodat jenom ten materiál, ale, kde máme zdraví? Tady asi není zdraví. Ale tady máme zdraví. Tady máme lékárníček. Ty krásu, dívej se na to, 3 pětky. Bomba. Tak tady tam nejsou prášky teda. Šeštaření, paráda. A já jsem chtěl, kde mám ty prášky? To je vždycky za trest, že by žádný neměl. Blbost. Morálka, nemoc, minus pade, dej. OK, takže my jsme tady safe, ready, usušení. Zdraví. Já skočím asi Ferenc, ten po mně chce nabít to žezlo. Tak se sem ani nebudem zdržovat, takže to vezmeme. Za cigáněm, Langošem. No a
Já zaběhnu do geta nahoru za Mášou a tam to ukončíme. Já budu se nám snažit někde najít tu jízdenku a budeme asi pokračovat dál v nějakých akcích, ale ono ruku na srdce už nemáme, co? Angoš, Francisco Košrod, mohlo by to být lepší, ale něco se zvládlo, dát ti pade. Víc za tebe seru. Nějaký kšefty, jdu na věc, super. Takže, co máme za úkoly? Kovošrod. To je hned tady na vrchu. Takže toho tam půjdeme vykrást. Nebo já to tam vykradu, já už se pro dnešek s váma rozloučím. Kovošrod vyberu, půjdu zehnat jízdenky, ať můžeme pokračovat. Dá, protože jak říkám, nemáme. A mě nebudeme jízdenka, máme, nemáme. Takže nemáme toho co dělat. My nemáme co dělat, popravdě. Takže já možná budu chvilku dabovat, nebo bychom si možná příště dabovací díl. A víte co? Začneme rovnou rabováním. Takže pro dnešek se vám zaloučím, díky za sledování a u dalšího pokračování tady zoba se těším. Ahoj.